Myslím, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlí číslo 1243 Otava, linky R26 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd 7 hodin 56 minut. Jede Brejlovec. Do prvního vagónu. Do prvního. Pravidelný odjezd 7 hodin 58 minut. Já to věděl. Rychlík číslo 1243 Otava, linky R26 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží odjed ze třetí kolej. Jede Brejlovec. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dali své osobní bezpečnosti. Bude ten retro a bude ten klasický. Tak už pojedeme. Jsme retro Bodeton a táhne nás Brejlovec. 754-049-5. V retrovagóně. Tak vyrážíme. Odjíždíme z Těmelic.
8 74 049 49 5. Jsme rychlí, číslo 1243. Otava. Liget, 26 let, tak dále. Vagón. Bretana 757. Tak odjíždíme z Mirovic. Odjezd z Mirovic. Přijíždíme do Březnice. Přijezd do Březnice.
příjezd do Březnic. Odjíždíme z Březnice rychlíkem číslo 1243 Otava. Táhne nás Brejlovec. Červený se žlutejma pruhama. Hezky, jen tady je hnusně. Krásně houká Brejlovec. To znám. A teď budeme projíždět milý Tochovice ještě, Tochovice, jo. Počkat, Tochovice? To byl kam? Teď je co teda? Tochovice ještě. Ještě před Milínem jsou Tochovice, na ty bych málem zapomněla. Ještě Tochovice. Na nás Brejlovec a my jsme v Brtana 757 Retro Brtana s modéma sedačkama. Na rychlíku 12.43 Otava G26 a projíždíme Milínem. Průjezd Milínem. Robert Turner.
vyjíždíme do Příbramy. Jsme na rychlíku 12.43. Nám je červená hydra. Jdeme. Erika Rejlovec. Na rychlíku 12.50 se starým Brtena. Brejlovec. A Erika. Erika na rychlíku 12.50. 12.43 je pryč a Erika na rychlíku 12.50 je taky pryč. Takže jede rychlík číslo 12.48. Jede modrá hydra. Rychlík 12.48. Osm. Pará 48. Katrina. Modrá hydra Katrina. Vyjíždíme z Příbramy na rychlíku 12.48 Otava. Rychlík 12.48 Otava. Táhne nás hydra Katrin. My jsme ve starém Badetana. Vítáme vás v regionu číslo 12.48 Otava ze stanice Praha-Hlavní nádraží do stanice České Budějovice. A tento vlak zastavuje ve stanici Březnice, Mirovice, Čimerice, Čížová, Písek, Protivník, Číčenice a Zvěk. Vyšší informace týkající se jízdy vlaku naleznete ve vlakových průvodcích nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou příští stanice Březnice v Praze příjezd 11.16. Bude průjezd Milínem. Jsme na rychlíku 12.48. Milín. Průjezd Milínem.
Budeme přijíždět za chvíli do Březnice. Do Březnice budeme za chvilku přijíždět. No už přijíždíme skoro do Březnice už. Půjde vpravo ve směru jízdy, to řeklo. Řekla Andula. Zavřeli se dveře. Rychlík 12.48, Otava, Pralní nádrží, Brásnýho, Beroucnice, Příbram, Řeznice, Kralva, Kaboští, systém Písek, Prodivní, Kralva, Jiží, do systému Sliv a České Budice, linka R26. BDTN 756, 50, 54, 21, pomočka 29, 326, pomočka 5. Jsme v Březnici. A odjíždíme z Březnice. Odjezd. Táhne nás Hydra Katerin. Tamhle je regionová. Směr Strakonice. A tady je 810. Směr Rožmitál pod Třemšínem. 810. Modrá. Pouštíme přes nic. Přijezd do Mirovic. Bude odjezd z Mirovic. Odjezd z Mirovic. Pět. Asi čekáme. Regionova.
přijíždí na osobním vlaku. Na ně jsme čekali. Vlakového zařízení u Ice. Odjezd Smerovic. Hydra Katrin. Bude odjezd z Čimelic, Rychlík Banát 48, Otak. Dámy a pánové, příští stanice Čížová, pravidelný příjezd 11:45. Rychlík číslo 12:48 Otava, linka 26 a budeme projíždět Vráží u Písku. Vráž u Písku. Táhne nás Hydra Katrin a my jsme ve starém Badetane. Do Čížoví rychlíkem číslo 12:48 Otava, linky R26. Jsme v Čížové, táhne nás Hydra Katrin. My jsme ve starém Badetane. A bude odjezd. Odjíždíme z Čížové na rychlíku 12:48.
Dámy a pánové, příští stanice Písek, nadvěrný příjezd 11.57. Příjezd do Písku. Jsme rychlík číslo 12, 48, Otava. Pro příjezd do Písku. Odjezd z Písku. Odjíždíme z Písku. Odjíždíme z Písku. Dámy a pánové, Čede Barky. Vítáme vás v rychlíku číslo 1248 Otava ze stanice Praha Hlavní nádraží do stanice České Budějovice. Tento vlak zastavuje ve stanici proti Čičenici a Zlík. Vyšší informace o stanici se vytahu naleznete ve vlakových odcích. Nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou výzvu. Příští stanice proti pravidelný příjezd 11.12. Bude průjezd Putiní. Jsme rychlík číslo 12, 48, Otava. Průjezd Putiní. Je tam pán. Tačka mého spolužáka je tam. Thank you.
Tady od nás se odbočuje trať na Ražice. Rychlík číslo 1248, Otava, linie 26, a bude příjezd do Protivína. Přijíždíme do Protivína. Je 12 hodin 14 minut. Takže stojí tady dvě regionovy. Vagon 810 červený. Tadyhle dva vagóny 810 červené. Celkem tři vagóny 810 červené. No a my přijíždíme do stanice Protivín. Teda tady teďko následuje. Jeden kocour a jedna veselá kráva. Budeme odjíždět z Protivína. Sidra Katrina. Dámy a pánové, tak, jak jsem říkal, přesně tak. Pravidelný příjezd do 12 hodin 19 minut. Protivín zastávka. Dámy a pánové, následuje stanice Čičenice. Takže
Odjíždíme z Číčenic. Odjezd z Číčenic. Dámy a pánové, příští stanice pravidelný příjezd 15 hodin 32 minut. Takže odjíždíme z Číčenic. Thank you.
tak čtrno. Teď jedeme rychle, tak moč. Moč. Jede úplně normálně. Budov. Jo, pan teroríží ze Sliby na osobním vlaku. Teď bude průjezd hlubokou nad Vltavou.
bude hluboká. Projíždíme krokem tímto před nádraží. Rychlík na Plzeň. Na tom jsme čekali. Ten rychlík na Plzeň má zpoždění. Asi 15 nebo 20 minut. Po téhle koleji jedu poprvé. A tamhle jede nákladňák. Tátu, po vedlejší trati jede nákladňák, tamhle patí. To je super. Jo. A bude asi souběžná, možná souběžná i se nákladňáku. Nákladní vlak. Ty to jde si laváku. Nákladňák. Bude souběžná jízda s nákladním vlakem. Souběžná jízda s nákladním. Cargo ESA 363. Jsme předjeli. Bude příjezd do Českých Budějovic. To jsou různé vagóny. Tady je červená hydra Erika. A my přijíždíme do Českých Budějovic. To bylo super, ten nákladňák. Tady na tenhle vagon pojede ta hydra Erika. Tak, a jsme v Českých Budějovicích. Konečné stanici.
Oč má raný hrůzy. Jede rychlík 12.42. Katka. Katka a Bretana. Katka a Bretana s modrýma sedačkama. Bretana s modrýma sedačkama. Katka, Bretana, 757 s modrýma sedačkama. Takže teď pojede hydra Katka. Katka. A Bretana s modrýma sedačkama. 757. Pojede na posunu hydra Katka. Raketka na vás. Posuny raketky. Nájezd hydry na soupravu. Tak jede expres Meisterschmidt, expres Budvar, který zde končí jízdu. Ten hezčí. Tak tamhle posuneme Meister Schmidt. Jo, ten je hezčí. Pingvíne. No, tak odlož ten telefon a věnuj se dítěti. Tohle kesa s Anče s Mončou. A tohle kesa Kámoško, dneska jsme jeli to dlouho, takže
když tam sama jela nějaká paní. A děvče. Takhle tento vagón vypadá. Není to ten retrobus, to ráno. Je to normální vagón. Už pojede. Nevíme, se houkne. A už jede. Jedra Katka. Nájezd hydry na soupravu. Rychlík číslo 12:40. Hydra Erika. Pojede. Odjezd rychlíku číslo 12:40. Erika. A tady je Katka. 5 minut zpoždění měl ten rychlík 12:40.